Liberec bez absentujících Michala Birnera a Lukáše Dernera. Jaký velký vliv to bude mít na už tak zúžený liberecký kádr v porovnání s tím, co na led posílá dnes Sparta. Uvidíme v příštích desítkách minut. Špík. Sám bude zakončovat jednou rukou, je to gól! Od mantinelu k mantinelu, Šmíd nepotřeboval spoluhráče, všechno zvládl sám, jeho první gól v tomto playoff a osmý bod. Hranici brankoviště, Roman Horák, Sobotka má srovnáno 1-1, 13 sekund stačilo Spartě na další přesilovkový gól. V průběhu sezóny a nasazení v tréninku, možnost, aby hrál kotouče sítě, ano, Sparta vede 2-1, obrátka v zápase. Teď Matuškin, Korel, Borážka, která nekončí sítě, Tomášek, až teď je to gol 3-1. S Moravčíkem a Stoljarov a Dvořáček. Ještě na hranici brankoviště Dorážka, liberecký bílý tygrů a kotouč je v sítě a Liberec dává gol. Ale tady ještě atak Ordoše, ale ne, Ordoš je strčen Jurčinou na Machovského. Tady se nic dít nebude. Ne. Tenhle gol bude platit, protože Ordoš byl Milanem Jurčinou strčen na Matěje Machovského. Tak pojďme, už nám nějaký čas vypršel, tak berete si challenge. Berete si challenge? Berete. Na nedovoleném brání brankáři? Takže berete challenge na men. Tak pojďme, rychleji. Kováča předvedl několik senzačních zákroků. Liberec dokázal vstřelit dva góly v přesilové hře, jeden byl opravdu výstavní od Ladislava Šmída. Já si myslím, že to v klidu rozeberem. Já teďka po zápase přesně vám neřeknu, co změnit. Já si myslím, že to rozeberem. Trenéři určitě nějakou taktiku vymyslej a půjdem do toho. Není to poprvé, co tým prohrává v playoff 2-0 po venkovních zápasech a série se přesouvá k nám a všechno je otevřený. Určitě si myslím, že jsme zašli dobře, že jsme dali ten první gól, za co jsme byli ohromně rádi. Bohužel pak jsme jim dali přesilovky, které bohužel oni umějí proměnit a prostě nám dali gól a nemůžeme dvakrát za dva zápasy dát přesilovku 5-3, to prostě takovým týmu nejde. Oni mají silnou přesilovku, no, využili ji prostě a na tyhle detaily se to playoff hraje, no, takže bohužel 2-0 pro ně, ale nic jsme ještě neprohráli. Mysleli jsme si, že uděláme větší tlak do brány, nepovedlo se nám to, říkám, prohráli jsme o góla, no. Jsem rád, že můžu hrát takhle tohle playoff čtvrtfinále. To je prostě něco, za co si asi budu pamatovat celou dobu, ještě ta korda i v Foutu aréně, ještě kordy jsem z Pražák, ale jo, jsem rád a užívám si to. Vrátili se diváci do hlediště, což je super a ženou vás, že jo. A teďka je to na našem území, takže my tam zase necháme všechno a budeme se prát dál. Určitě doma máme velkou sílu, fanoušci nás taky ženou dopředu, fanděj, zase jsme obrovsky rádi za jejich podporu a určitě to bude hrát velkou roli a myslím si, že toho doma využijeme.